Ahoj všichni, tady Martin a vítejte u nejnovější epizody pořadu, kde rozum vítězí nad hloupostí, like sir. Dnes tu máme vady, kterými mnoho lidí trpí a tím jsou fobie. Jsou tady. Jenom tady, ale mohou nám občas pěkně znepříjemňovat život. A proto tu máme dnes top 5 nejnepraktičtějších a tak jako nejhorších fobií, co by člověk mohl mít. Jde o to, že s fobií se buď to už narodíte, nebo si ji postupně vypěstujete. Každopádně, kdybyste měli jednu z těchto, tak váš život bude podstatně složitější. Na pátém místě tu máme ergasiofobii, neboli strach z práce a pracovního prostředí, a didaskalejnofobii, neboli strach z chození do školy. Tyto strachy spočívají v tom, že lidé prostě nechtějí odejít ze svého přátelského domácího prostředí a bojí se vyjít do velice soupeřivého veřejného prostředí, kde jim jde o krk, a to tedy ať už v případě dětí škola, nebo v případě dospělých práce. Na čtvrtém místě tu máme fobie, které pokud byste měli obě dvě naraz, tak byste to měli velmi nemilé. A to venustrafobie, což je strach z krásných žen, neboli celkově mnohdy strach z krásy. A taktéž gymnofobie, neboli strach z nahoty. To znamená, že ať už je to tedy nahota vaše vlastní, že se prostě bojíte být nazí, tak mnohdy to může být, že se bojíte i ostatních nahých lidí. Na třetím místě tu máme přesné opaky provařené úchylky s názvem pedofilie. No a co je opak pedofilie? Pedofobie nebo efebofobie. Což jsou, první je strach z dětí a druhé je strach z mladistvých. Na druhém místě tu máme heliofobii, neboli strach ze slunce. Říkáte si, jak ti může mít strach ze slunce? No, pokud ten člověk není upír, tak i tak je vysvětlení prosté. Tito lidé se obávají popálenin, nebo například rakoviny kůže vzniklé z UV záření, a tak prostě nechtějí vycházet na denní světlo. No a čím lepším je zakončit celý náš běh fobií, které jsou velice nepraktické, než fobií číslo 1, a to panfobií, neboli strachem ze všeho. Není to tak, že by prostě člověk přišel a viděl postel, světlo, kamera a bál se. Ne, je to tak, že vlastně ten člověk neustále trpí nějakým strachem z něčeho, ale z něčeho nekonkrétního. Z něčeho prostě, že prostě se bojí a neví proč a nemůže se to zbavit. Takže proto léčba takovéto fobie je velice náročná, protože prostě, když není vidno, čeho se dotyčný bojí, tak se to nedá úplně léčit. Jako bonus tu máme fobofobii, neboli strach z fobií. Což je takový hezký paradox. Vlastně tyto lidé, co trpí fobie mezi fobií, prostě se bojí, že se budou něčeho bát, a tak nám vzniká celý tento paradox. To by bylo vše z tématu epizody. Nyní se přesuneme k AskerSir části. První otázku tu máme od Luboše Chmelaře. Zkoušel jsi někdy virtuální realitu? Popřípadě, jakou myslíš, že to má budoucnost? Virtuální realita nebo rozšířená realita jsou jasnou budoucností jakékoliv zábavy a prostě lidského fungování. Ať už tedy rozšiřujete realitu v případě Microsoftu HoloLens nebo Google Glass, nebo přímo tvoříte realitu zcela novou, jako například s Oculus Riftem, Sony Morpheusem a mamilionem teďka dalších brýlí, tak dávám to mnohem zajímavější zážitek. Já sám jsem si zkoušel Oculus Rift na závodním simulátoru Dirt 3. No a bylo to úžasný. Nebyť toho, že to byly ty první Oculusy, které měly docela malý rozlišení, tak i přesto jsem se po chvilce ve hře ztratil a úplně jsem zapomněl na své okolí, a to jsem byl na výstavě v 4Games. To bylo fakt hodně. Veronika Bušková se ptá, proč si na otázky nezaložíš Ask? Jde mi o to, abych mohl přímo se svými diváky nějak reagovat a aby věděli, že tu prostě jsem a že reaguji na jejich reakce. Což mě napadlo, že můžu takto dělat přímými otázkami, na které odpovídám ve videu. Každopádně pokud ale prostě lidi se mě chtějí ptát, tak mám Ask. V popisku, v každém popisku videa je na něj úplně dole odkaz. A pokud jste líní to rozklikávat, tak tady máte
Přímo odkaz. Klpko Vlny se ptá. Jaké hráváš hry? No, mám plnou knihovnu her, ale jak si čím dál tím hraju her míň a míň, až se to teďka omezilo jenom na Counter-Strike a kvůli blbému internetu v tuto chvíli nehraju ani ten Counter-Strike. Takže v tuto chvíli fakt nehraju nic. Derak se ptá. Co si myslíš o koních? Jsou super. Dva jsme chovali hnedka za domem, Korála a Koridu. Byli super. Ale nějak o tom nic víc, co říct nemám, protože mám rád zvířata, ale zase nejsem žádný extra fanatik jako zbytek mojí rodiny. Klpko Vlny se ptá po druhé. Jazdíš na něčom? Teďka se mi opravdu zamluvá odpovědět velice primitivní odpovědí, která by zahrnovala tvoji mámu, ale neudělám to a skutečně nejezdím na ničem. V žádném slova smyslu. A to by bylo z AskSir části vše. Pokud na mě máte jakýkoliv dotaz, tak s hashtagem AskSir pište do komentářů. V příští epizodě vám na vaše otázky odpovím. Jinak pokud se vám video líbilo, tak nezapomeňte zanechat like. A pokud nechcete přijít o žádné další videa, tak mi tu nezapomeňte zanechat odběr. Jinak do dalšího videa. Na viděnou.